Ahoj, tak vás vítám na první prohlídce. Máte tady pěknou ozvěnu. Jsme v kostele. To jsou vstupní dveře. Ze vstupních dveří doprava máme ložnici. Když to otevřeme trošku. Špatně to zaostřuje. Není dost světla. Zásuvky, televize. Z ložnice máme koupelku. Tady je sprchový kout. Umyvadlo se zrcadlem. A napravo velice důležitá místnost. Už jsem tady dal toaletní papír, protože to je hodně důležité. Možná nejdůležitější. Tady se jde do sprchy. Má to rám jenom kolem na podlaze a kolem zdi a na vrchu. Ty levnější mají rám i podél i tady a ty dražší nemají rám vůbec, ty mají jenom sklo. A nalevo mám skříň, oblečení. A tady zatím nic není. Tady bude internet, pokud mě připojí. Bude nějaká krabice na zdi, router. Tady zatím jsou jenom navěšáky. Pak tu budou nějaké políčky nebo něco. Teď tu toho moc vidět není. Tak zhasneme světlo. A jdem zpátky ke vstupu. Takže takhle přijdeme zvenku a jdeme, než půjdeme do baráku, tak půjdeme do garáže. Tady bude autíčko. Už tady mám žebř a nějaké přípravky, metlu. Garážové vrata. Teď u sebe nemám ovladač, tak až někdy to spustím. Mám 3 ovladače na vzdálené ovládání a může se to i manuálně. Je to takové jenom plechové nic. A to je normální, to se tu tak dělá. Tak, z garáže do kuchyně. Tak tady máme místo na ledničku, špatně to zaostřuje tady. Třeba to více světla. Sporák, kamna, sporák plyn, kamna elektrické. Jsem dostal dáreček, čokoládovou bombonieru s takovým jakýmsi čímsi. Venku už mám 3 květinky. 1 květinka, 2 květinka a hned je to veselější, 3. květinka. Třes. Telefon, zásuvky. Myčka na nádobí. Že už nikdo nemusí mít nádobí.
Ale musím se naučit, jak se to řídí. Šupličky, kredencečky. Tak a tady bude jídelní oddělení. Tady se nadspeme vždycky. A vedle je obyvak. Tady tu bude televize. Tady bude něco, na co si šednete. Možná. A venku se jde na verandu. Tam moc vidět není, teď je tma. Tam by mělo být posezení venku. A koukat na hory. Tam se dá vidět až na Mount Lofty. Zpětný záběr. A vedle kuchyně je ložnice 2. Ta bude dost tmavá, tady přes den moc světla nebude, ale to nevadí, to se moc využívat nebude. A na spaní to je v pohodě. Pojízdná skříň, tam musím vymyslet poličky. Zatím je to jenom na věšáky. To bude jenom postel v podstatě. A něco vedle postele, nějaký ten bombonek nebo něco na odkladání. A zbytek. A z obyváku jdeme sem. Po levé straně máme věci, kde můžeme schovat bordel, nepořádek. Musím vymyslet, co tam budu dávat. Napravo je koupelka. A tady máme na umývání. Zrcadlo. Vana. A i to funguje. Naručníky. Tady máme odpad. A druhá sprcha. Stejná jako ta první. Žádný rozdíl v tom není. A větrák nad hlavou. Zkusíme, jak to. Není to moc zloučené. Tak, jdeme dál. Zhasneme. Tady je další důležitá místnost. Opět plně vybavená a připravená k bojové schopnosti. Je to dost malé, myslím, Janek bude mít problém se sem dostat. Je to malý domek. Tak. Sedátko má hydrauliku, takže když ho pustím, tak mi nespadne. Neudělá to randál. Pěkně zasedne. Tak. Tady u těch dveří, ještě jsem neskoušel ten zámek.
A tady nahoře je velká díra, ale to není vada. Když tady jednoho dne dostanu, mě klebne Pepka, tak aby mohli ty dveře vysadit, tak je tam mezera. Aby se k tomu člověku mohli dostat. Kdyby se tam zamknula, nemohli ven. Tak, tady je kladelka. Tady bude to, co pere věci. Tady se půjde ven k sousedovi. Prodává jeho barák, doufám, že půjde čím dřív, tím líp. A tady bude nalevo pracovna. Takže tady bude asi stůl, židle, tady mám zásuvky, takže počítače budou tady připojený. A nalevo zřejmě nějaké ty police. Police. No, tak to je asi tak všechno. Zasneme všude a šetříme. To je vypínač. A to musím ještě ty vypínače hledat. Ten je tamhle. No, to je všechno. Musím najít nějaké pěkné světla. No, co tu musím dát? Kuchyň. No, tak to je všechno. Nic moc, malý domeček.